Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady u dalšího dílu z Minecraftu. V minulém díle jsem si postavil tenhle skvělý baráček, no, postavil, dodělal, protože já jsem ho dělal vlastně už předtím. No, tohle nevypadá pěkně. Toto je škaredý. A nahoru budu muset dát dřevo, protože tohle vypadá příšerně. Teď jsem si to uvědomil zvenku. A v minulém díle se omlouvám za šum, doufám, že teď už nebude. Venku je strašná vichřice, fakt je tam vichřice jak kráva. A takže chci, abyste věděli, že za to teda nemůžu já, že bych něco dělal tady s mobilem. Je to prostě vichřicí, no, a to já neovlivním. A taky se předem omlouvám, kdybyste slyšeli nějaký zvuky. Mám mladšího bráchu, on hrozně často brečí, takže je to ještě mimčo, no. Takže kdybyste slyšeli nějaký takový zvuk jako brečení, tak se taky ještě předem jednou omlouvám. Možná bych to mohl zkusit dát takhle. Že bych to dal takto. Jo, to by mohlo, ale být pěkný. Jo. To zkusím. Třeba to bude vypadat pěkně. Já ten barák už nechci nějak extra dodělat, protože já ho už považuji za hotovej. Skoro. Ještě tam důle nejsou dveře, ale tak to je takový vedlejší. A já se teď podívám teda dolů. Jak to vypadá? Kde jsou dveře? Tohle by mohlo už vypadat slušně. Jo, já to nechám takhle. Když tak napište do komentářů, jestli se vám tenhle barák líbí, jestli takhle je to pěkný. Já si upřímně věřím a myslím, že jo, že je to v pohodě takový. Osvítím to tady, jak jsem říkal, nechci tady žádný zombíky. A ještě z druhé strany, tam to bude složitější, ne, nebude to složitější. Tady to je úplně stejný, takhle, takhle, takto, takto. Tady nevím, jestli jsem si dával na dveře torčku, jak si dávám většinou, ne, takto, a takto. A já myslím, že už stačí udělat si dveře. Jediný mám, jediný problém s tím, že já nechci dveře tady z toho dřeva, z toho smrkovýho, myslím, z tohoto dřeva to nechci, to se mi nelíbí z toho dveře. A menší lak. Jinak jak říkám, tady ta aplikace, ta už trochu je náročnější na ty FPSka v tím Minecraftu, že tady už ty FPSka maličko dropují občas. Je, bych si mohl zajistit nějaký skeletony. Au. Očit si pejska. Hnedka tak pěkně za začátku. Tady v tím biomě, tady je hodně psů, jsem chtěl říct. Aha, jasný. Takhle. A já teď půjdu trochu explorovat. Chtěl bych zkusit něco najít, nějaký pěkný místo. A nějaký suroviny, obstarat ještě. Možná bych ještě měl pokácet nějaký to dřevo. Protože nemám ještě nějak tolik, abych si říkal, ty ano, tolik dřeva, to je v pohodě úplně. Já tady tohle vím, sugarcane určitě se budou hodit. Vlastně tam jsou ty krávy, já jsem z nich mohl vzít mlíko a udělat si mlíko a udělat si dort. Ty vogo. Neříkejte, že jsem na ostrově. Ne, to neříkejte. Že tohle je pevnina. Že je tady neomezený počet biomů. Neříkejte, že jsem na ostrově, prostě to nechci slyšet. Ne, nemůžu být na ostrově prostě. To by znamenalo konec. To bych přestal tuhle sérii točit. Ne, dělám si srandu, to bych se tady nějak dostal. Ale já myslím, že tady je tolik surovin a všeho. OK. To vypadá jako pěkná chvíľka toto. Jo. To by stálo za to jít to prozkoumat. To je takový veliký. To vypadá na první pohled. A nebo to bude jenom nějaká taková ta PD kejvka.
Přesně, ale tamhle jsem mluvil. Tady asi nic nenajdu, no ještě tady je jedna rozdvojka semka. Hlavně se nesmějte mým orientačním schopnostem, protože jsou vážně katastrofální. Časem poznáte, jak jsou moc dobrý v Minecraftu, především moje schopnosti se orientovat prostě. Super. Můžu jít ještě hlouběji? Jo. To není úplně tak marná kejfka možná. No, je marná, no. Ale tak. Co už, aspoň nějaký to železo tady je, takže železa není nikdy dost. Protože železo je vlastně, řekněme, z těch surovin, které už se dají na něco v pohodě použít, tak to nejdůležitější, kromě diamantů. Protože tady železo prostě to je základní ruda, no. Pokud nepočítám, ale uhlí vlastně není ruda, no. Takže jo, prostě železo je základní ruda a to tady potřebujete. Prostě tady se neobejdete bez železa. Protože bez železného krumpáče, aniž byste první vykopali železo, tak nevykopete nic a ty diamanty nezískáte. Jo, a já bych chtěl najít ještě ovce. Protože já bych chtěl jak se to jmenuje, jo. Já teď vůbec nevím. Postel, no, bych chtěl. Ještě tu druhou do baráku. Já jako nemám problém vzít z té kejvky, ale... Jo. Tak. No a... Že jsem se nestratil. Že nejsem až tak blbej. No a, dobrý, nejsem. Tam je určitě barák, za tím kopečkem. Jo, super. Já jsem si právě nemohl uvědomit, kde to jsem úplně, přesně. Aha. Já dnes budu asi hledat ty otce. A vemu si sebou ty nůžky, jestli jsem si dobře zapamatoval, že jsem si je dal sem, jo. A kde jsou ty nůžky? Tady. To tady uklidím. Takto. To si nechám u sebe tu dřevo pro jistotu. Jo, a já jsem si neuvědomil, že mám u sebe stejky. Já je mám totiž tady. Takhle. Ne. Ach jo. Já jsem na tom teď špatně. Protože mě překáží tady ta ikona, abych si vzal své stejky. Jo, až takhle můžou být některé ikony. Jako třeba například tady ta ikona toho MCP Masteru. Tak takhle můžou být otravný, jo. A vy kvůli tomu můžete umřít. Vy tam máte zbraň, jdou po vás zombíci a vy se tady budete štvat s jednou blbou ikonou. Jo. A proto já používám MCP Master. Protože je to tak super aplikace, že ta ikona vám vůbec nepřekáží. Ne. Dělám si srandu samozřejmě, protože ta ikona extrémně překáží. Jo, a já teď udělám tady ty chesty. A já už se budu stěhovat do toho baraku a tu postel si vemu sebou. Já na to kašlu. Tady to bude... Nevím, plán B. Budu říkat tomuto domu plán B. Jo. Ne, to je kejvce spíš. Budu říkat plán B. Jo. Tam ten ostrov je tak strašně odpíhnutý od pevniny. Že tam prostě jste v bezpečí, tam se vám nemá co stát. Tam jste v pohodě. Family friendly. Super. Tady bych chtěl spat takhle. Otázka je, jestli když budu spát, jestli mě to nebubne někam. Jako sem bych to přežil. Aha. Tak, tady bych chtěl dát tady tu čestku. No, je to takový skromnější barák. To
Nebudeme říkat, že je to nějaký extra velký house na house party, ale je to takový menší útulný baráček. A vlastně tady vám nic nechybí, tady jste úplně. Jo, vlastně, jo, já jsem se už lekl, že to nebude fungovat tady přes ty schody. Počkat, bude otevřít ta čestka nahoře vůbec. Ty, já nevím, jestli tady funguje ten bug, nebo nefunguje. Ty vogo. To kdyby nefungovalo, tak už se fakt naštvu. A můžu se na to úplně vykašlat na tuhle sérii, protože... Ach, ukáž. Jo. Funguje to skrz bloky, super. Jo, takže tohle bychom měli vyřešený, nejspíš. Já sem naházím ty sugarcany, naházím sem toto, dám sem železo a uhlí už sem dám rovnou do pece. 13 uhlí. A zatím budu mít všechno budou bordel čestky zatím, jo? Protože já zatím nějaký jako čas na třídění nemám. Já teďka hlavně chci všechny ty věci přeházet sem. Pak si to samozřejmě budu třídit. Chci si udělat pak aj zvlášť jakože budovu sklad. Jo, 11 minut zase natáčím. Minula se mi taky povedlo se podívat, když jsem natáčel přesně 11 minut. Takže většinou vím plus minus, jaký mám čas. Doufám, že to šumění teď tady nebude. Ale já si myslím, že by teoreticky nemuselo tady být nějaký šumění. A jo, a já teď musím vyházet všechny ty věci z té čestky a naházet si to tam k sobě, do nového baráku. Ach jo, to bude zábava. Tak, toto. Ty vogo, já už nemám místo zase. OK. Tož co už tím udělám toto. Oh, tak teďka to musím zase všechno naházet tam, do nového baráku, takže zase před... Já si udělám loď. Já na to kašlu, já si prostě udělám loď a budu tam plavat. A udělám si ho až za chvíli, až na tu poslední várku. Uvidíte, jak jsem dobrý mořeplavec. Jo, ale tady vlastně to oblasti... Já, co bych tady bez lodí dělal, já tady vlastně aj teoreticky musím mít loď. To je, kdyby mi ta hra říkala, že prostě ne, bez lodí tu hru hrát nebudeš, prostě tady tu loď potřebuju. Jo, já to tady zkusím aspoň maličko setřídit. Že to udělám takhle. Teď sem hodím to železo, tohle dám k sobě. Tohle dám takhle. Pak dám takhle toto. Pak dám tady ty dvě rudy. Pak dám toto. Ať je to jako, že ty vzácné suroviny za sebou. Teď budou všechny stony, co můžu tam vydat. Pak dám všechny písky. No jo, to už začíná dávat smysl, to už je v pohodě. Teď dám tady ty věci, šípy, toto. Ty vogla se tam ještě nedal ten redstone. OK. To je v pohodě, nemá se co stát, budeme... Prostě úplně v pohodě. Hodím tam toto, pak dám toto, štěr, toto. A teď dám až tady ty dvě rozmlácené věci. A pak dám toto. Jo, to dává naprosto smysl, to je super. Počkat, nemám tam už aj ty dveře? Ne, ty jsem tam ještě nechal. Proto já zatím asi tady budu muset dát tam ty dveře, jak jsem říkal. A nebo si sem musím udělat normálně button a udělat si železné dveře, protože železa mám fakt strašně moc. Zatím. Já si jdu pokácet nějaký strom a udělám si tu loď, jak říkám. Loď podle Lukáše. Je, ovce. Tak to počkám, až vyrosteš, tebe tady zabíjet nebudu. To by byl hřích. To asi stačí nebude. Budu muset pokácet ještě jeden strom. Aha, jasný. Já pak na tým druhým ostrůvku, jak jsem říkal, bych chtěl udělat tu farmu v té vodě, protože když to budu dělat v té vodě, tu farmu, tak nebudu muset nějak se zavlažováním blbosti dělat, jako aby to rostlo rychle.
protože to vlastně bude přímo v té vodě. A jsem strašně rád, že tady nefunguje slaná a sladká voda, protože to by jinak tady byla strašně neúrodná oblast. Jo, a tady dám ještě jednu torčku, aby to tady bylo jakože ještě osvětlený. Jo, to je krásný. To je krásná kejka, to už je upravený, to je pěkný. Tohle vemu všechno k sobě. Ale ještě zkusím vycraftit tu loď. Jestli si to správně pamatuju, tak se to dělá takto. Teď udělám tady tuto lopatu. Jo, a můžu udělat loď. Spruce boat, jo. Super. Takže si to pamatuju. Loď máme. Já vytěším. No, tady tu čestku tady nechám teda. Nechám ju tady. Tohle, ty stejky si vemu k sobě samozřejmě. Wow. Tak, pak tohle vemu taky. Tohle mi nedalo žádný XP, super. Jsem naštvaný, ale beru to, beru všechno pozitivně. Snažím se brát všechno pozitivně. A vlastně jsme zabrali, jo, za chvíli se budu končit. A vlastně další díl byl vlastně skoro. A já mám vlastně tuhle. Vlastně jenom tak jakoby, jak to říct, stěhování, no. Takže tak, no. Sport. A teďka musím ukázat své, že jsem prostě dobrý námořník. Jo. Je to rychlejší, je to rychlý. Jo, super. Tak jsme dopluli ve zdraví dokonce. A já vím, co udělám jako ještě další věc dneska. Já si udělám přístav. Jo, já si udělám takovou tu plošinku. Jenom malou, takovou základní nějakou. A bude to přístav. Jo. To bude super. To nemůže nikdo říct, že je špatný nápad, protože právě jdu na to. Takže já dám vlastně takto. Blok. Aha. Super, máme spoustu tady spruce bloků. A já tu loď ještě, ty vago, ono už bude zase tma. OK, super. Ne, to je na špatnou stranu, já budu plout většinou s tma. OK. Vemu si zpátky svůj blok, jestli jsem ho teda vůbec vyhodil. A já to udělám takhle, že to vlastně udělám takhle čáru. Shift. A vlastně takto. Nice. Je to na stejné úrovni a tady udělám vlastně takhle dvojitý, tady dám taky dvojitý. Nice. A tady to můžu vlastně tím pádem uchopat, protože to je tady úplně skutečně. Jo. Super. Takže já si myslím, že to dává smysl, že jsme toho udělali docela dost. Já ještě tady nastoupím do loďky. A zaparkuju. Jo, to bude problém, protože já jsem tak dobrý námořník, až to není možný. Jo, takhle tam budu doplouvat, jasný. Jo. Jsem připravený pak na další dobrodružství. Ne. Já neumím ani zaparkovat loď, tyjo. Jo, tak to. Super. Takže loď máme zaparkovanou úplně krásně narovno. A já se teď zkusím vyspat. Jo, já doufám, že mě to nebugne, až vstanu někam. Já doufám, že mě to hodí přímo vedle té pece. Jo, super. Takže
První noc v baráčku novém jsme přežili. Ku podivu, já se fakt divím, protože já jsem strašnej, nevím, jak to mám říct, prostě, no vy víte, co někteří, co chci říct. A já teď postavím akorát rychle jedny ty dveře. Ty vogo, to mě dalo hodně toho, to jsem ani nevěděl, že tolik toho dá ty dveří. Ty jo, ještě bych měl udělat ten button. Doufám, že se dělá tu stounu. Pressure plate, jo. Button a zevnitř dám pressure plate. Super. Takže já už vím, jak to teď udělám. Já dám tady jedny dveře. Zvenku bude button. Abych vešel dovnitř. Ale ven, protože je to tady krásný baráček, krásná lokace, tak může být takhle, takže já už, super. Takže to jsem udělal dobře, podle mě dneska jsem toho stihla i hodně. Tohle, jo, ty stejky, já to si nechám u sebe. Jo, to mi zůstane tak pěkně v inventáři. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, určitě mu můžete dát like, popřípadě mi můžete dát odběr a já tě se těším zase u dalšího videa. Ahoj.